vole. Čau, co lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a dneska nás toho čeká hodně, protože momentálně Community Day na Cyndaquila, splníme Special Research Quest, nejspíš půjdeme i na jeden raid, na kterým jsem ještě nebyl, no a prostě nás toho fakt čeká dost, takže pojďme na to, ať to všechno stihneme. Tak lidi, teďka před chvilkou jsem chytl toho 108. Pokémona na Spirit Tomba. Takže se na ně hnedka mrknem. Teďka tady zrovna není žádný Cyndaquil, ale už chytáme. Tady toto jsou momentálně rewardy za chycení 3 Cyndaquilů, které vždycky můžete v klidu udělat přes ten Community Day. Tady tenhle Pokéstop už myslím dokonce mám protočený, protože jdeme naspátek. Napřed jsme šli projít park a teďka pojďme asi do města chytat. A teďka... Jo, takhle vlastně, já ho ještě nebudu mít nejspíš, možná ho budu mít tady za to a nebude to akorát celý dokončený, nejsem si jistý, ale první ten reward je za těch 10 dark typů a tady je tam mistr Drávuska. Kubo, fakt ho budeš mít. A nemám protočených ještě těch 7 nevyzitlých pokestopů, takže nevím, jestli ho dostanu teďka, nebo jestli ten quest mi ho dá dřív. Protože tam potom ještě dostáváte candy v té poslední části, takže já nejspíš toho Spiritomba chytnu teď. A tahle je pestov, ale nic moc. Tu prodáme. Hlavně, teďka, říkal jsem vám to v minulém videu, mám za play Star Piece, protože je bonus Stardustu, klasický event dvakrát. Plus ještě za tento Community Day je dvakrát. A ještě mám za play Star Piece, takže 600 Stardustu za jednoho chyceného Pokémona. To je dost dobrý. OK, a teďka teda uvidíme, jestli nám ho to ukáže nebo ne. Nevím, jestli tam je on nebo něco jiného právě. Je tady, OK, tak super. Wow, dost dobrý. Určitě silver, pineapku, protože ho chytáme jenom jednou. Tak, crowball na great, uvidíme, jestli se chytne. Pojď. Hustý, paráda. Tak je to tady. Pokémon, který v sobě má 108 dalších Pokémonů. Zápis do Pokédexu, nějaký ty duše tam jejich má, nebo jak jste to říkali, takže úplně hustý. Spiritomb. Hustý. Ghost a Dark type. Best of attack no about it. Tak fajn, aspoň, že máme dobrýho. Ale není jak využitelný, myslím, takže bohužel. No, teďka tady nic nemám, takže škoda, ale vyrážíme do toho města, kde je samozřejmě víc pokestopů, zaplejch lůrů a snad nějaký Cyndaquil, hele. Snad nějaký padne, tady máme zrovna, trošku se mi to laguje, potom to budu muset restartnout. Ty vole, shiny zrovna, okej. Tak to se nám povedlo, teda dobře. Hele, je celkem vysoký a je první, nebo ne, dáme silver. Moc to nepoužíváme, mám jich 20, klidně jednu dáme. Tak to je dobrá halus teďka. Tak jsme to stihli ještě před městem, pecka. A chycenej, paráda, tak ještě proklikáme IVčko. A ještě si dneska musíme říct jednu důležitou věc. No, asi až ve městě. Super, sice Battling Goes, ale první shiny Cyndaquil. A co je cílem? Mít aspoň 3 za ten Community Day, protože chcete mít samozřejmě od každého jednoho shiny. OK, tak my jdeme do města a uvidíme se tam. Tak lidi, už jsme prošli celé město a pokračujeme směrem na legendární raid. A teďka, jak můžete vidět, jsem naklikl dalšího, je to druhý teda, šestý, no, možná třetí, teď se nejsem úplně jistý. Nicméně, je jich tady hodně a teďka mám zprávu, že by to mělo být best of dokonce. Tak uvidíme. Teďka teda jdeme k Božce, do jednoho parku, což je EX lokace AI, takže doufejme, že tam ještě někdo bude navíc, protože si nejsem úplně jistý, jestli bychom to ve 4 dali. Best of, super. A tady by jich mělo být ještě plno jako dalších. Tak už asi tady nějaký zmizli už, protože jsem viděl ještě předtím dva. 315, ještě tady šmoulu. Ten pán se na mě hodně díval. Jsem nevěděl, co chce. Tak, další Cyndaquil? Taky nic. Nevadí, ale budeme ho chytat.
Lidi, je tady jedna věc, kterou vám chci říct, kterou určitě udělejte podle mě raději, protože je hodně z vás, kteří, když máte quest a dostáváte z něho Pokémona, lítej tady holu, když máte quest a chytáte z něj Pokémona, tak vy víte, že ho můžete jakoby si ho nechat na později, ukážem si to teďka. Jenže Niantic přišel s tím, on už s tím strašil dřív, nevím, jak to nakonec dopadlo, jestli to předtím už dělali nebo ne, ale že nebude tady toto už podporovaný, že si tady takhle budete moc schovat. Já tady právě pro těch pár Pokémonů mám. A on je tam napsaný, že od 11.11. dneska je 10. doufám, že to vydám dneska. Myslím, že to stihnete i zítra, protože vždycky do těch 10 podle mě vždycky dělají takový ty nějaký akce s hrou nebo tak. Tak už to prej nebude. Ale jako zase je to takový sporný. Já pokud to najdu, tak vám tady dám screeny toho. Protože oni napřed napsali, že už tahle funkce nebude podporovaná, že už ji nebudete moc dělat. Ale potom, když se tam někdo ptal, jak to teda je, jestli je to na nějaký počet, nebo jestli už to nebude vůbec, tak tam Niantic odpověděl, že do 100 Pokémonů, jako, že 100 vám jich tam zůstane. Ale to už bylo předtím jako řečený, ale teďka to napsali znova, tak nechápu, proč tam píšou větu, že tato funkce už nebude podporovaná, nebo jak tak, já nevím, jak tam přesně napsali, možná je to trošku jinak, ale asi doufám, že to vidíte, že jsem to našel. A potom tam napíšu, že dostat Pokémon. Já nevím, kolik tady teďka mám, 100 jich to určitě nebude, ale vím o hodně z vás, kteří tam jako toho máte nastřádaného strašně moc, takže raději si prostě sedněte a vychytejte to, protože já to radši udělám, já radši dochytám všechny Pokémony, které tam mám, kdyby to náhodou resetli celý a potom třeba to mělo zase dostat Pokémonu, protože oni, nevím, proč to tak dělají, proč to takhle komplikují nebo tak, možná jim to třeba zahlcuje servery nebo já nevím něco, prostě mají to tam, to je asi blbost, jako aby jim to zahlcovalo servery, ale chcou tu funkci nějakým stylem oddělat asi, aby už tam nebyla, nevím, uvidíme. Já to teda určitě pochytám, nevím, jestli teďka po cestě, nebo když potom třeba pojem na jídlo, zapnu si ten Starpiece Luckyek, co teďka jsem mi teda před chvilkou došel a dochytám si to v průběhu eventu, protože kdy jindy to chytat, než když máte takovýhle bonusy Stardustu, že jo? A nějakých těch 20 Pokémonů tam budu mít, mám tam nějaký spindy ještě schovaný a takový prostě. Nevím ani kolik tam toho bude, jako jsem celkem zvědavý, když si tam toho bude víc, tak to bude nějakou chvilku aspoň. Uvidíme. Nicméně vyjdem směrem na ten raid, takže doufám, že se uvidíme tam a doufám, že tam budou nějací lidi, protože ve čtyřech to tady jsem s Valčou a kamarádama, tak nevím, jestli to zvládnem. OK, jdem tam. Tak lidi, už se blížíme k raidu a mám tady dvojku ještě. Volmer, ty krás. Já jsem nad tím přemýšlel nedávno, mě asi nikdy nepadlo z vajíčka shiny. Škoda, no. Uvidíme aspoň, jaký bude mít dajvíčko. Best of HP, Defense, Impressive, no to nic asi, to necháme bejt. A Giratina je tady, ještě jsem na ní nebyl za celou dobu. A jde nás tady víc, takže ještě tady jsou. Čau, čau. A jdem to zrejdit, takže doufejme, že se chytne. Uvidíme, tak jdem na to. Tak lidi, už nám raid za chvilku začíná a ještě jsme si o něm moc neříkali, o Giratině, je to Dragon type a Ghost type, takže můžete proti tomu použít Dragon typy, Tyranitary, Mewtwo s Ghostem, jakože Shadow Ballem a dávám tam jednoho Spiritomba, protože nás tady hodně, tak ho chci aspoň vyzkoušet a jako poslední dobou mi přijde, že používám jenom Tyranitary a Mewtwo na raidy. A můžete tam mít prostě Rayquazu a takový ty dragon typy. Myslím, že tam má víc weaknessů, ale nekoukal jsem se na všechny. Takže tak, hele, já tady mám Ominous Wind. Což je myslím novej move, že? Teďka poslední dobou. A ten spíš to vypadá dobře. Oh, tak jsme dostali po držce. Nevím ani co, popravdě ta Giratina má za movesety. Ale hlavní je, že teďka máme super efektiv a že už to půjde líp. Teďka už jsme nedostali ani moc Ancient Power, OK. To je zajímavý, že má Rock type move, čekal bych, že má nějaký Ghost type nebo Dragon type, ale ona se bohužel, já jsem se o ní tolik nezajímal, protože se neřadí mezi nějak jako nejlepší Dragon typy nebo mezi nejlepší Ghost typy. Ona tam myslím s tím nemá to nějaký dobrý movesety, no bohužel. Ach jo lidi, prostě já jsem měl ještě dost procent, ale jak říkám, no, telefon už mám skoro přes 4 roky, takže já ho jdu zapnout, možná se ani neuložilo to video, takže tak no, uvidíme za chvilku. Tak už jsem na powerbance, jsem ve hře,
otázka pravdy, jestli se to započítalo nebo ne, když jsem byl ve fajtu, ale myslím si, že ne. Myslím si, že do chytání mě to nehodí. A jo, hodí, OK. Tak ale bohužel lidi, a i mi to dalo s friendama, postup, super. Ale neuvidíte bohužel ten fight, který jsem natáčel s tím Spirit Tombem. Omlouvám se, ale prostě jak se ten telefon vypl, tak se to video neuloží. Ale aspoň budeme zkusit tu gratinu chytnout. Tak třeba potom, když ještě potkáme další raid, tak bychom mohli... A nemám započítaný damage, tyjo. Mám tam 10 pokeball jenom. Tak bychom prostě společně mohli ještě zkusit nějaký další a ukázat si tam ten fight. Tak já se teďka budu snažit, ať ji můžem chytit aspoň. Tak. Bohužel jsem nezapl ani ty itemy, ale to asi nevadí. XP a Stardust na nějaký jeden raid to vůbec jako asi není potřeba. Utočí dosti často. Možná bych ten kroužek měl ještě trošku zmenšit, protože to tam mám hozený na grade. Aj. Zkusíme ještě jednou, pak to když tak změním ten kroužek. Jedna, aj. Škoda, škoda. Tak, teď se budu snažit to trošku pozměnit, takže si to nastavím. A teďka vyskočila, takže ne. Tyjo. Hodně často útočí. Takhle? No, uvidíme, jestli to bude na excellent, nebo jestli to bude furt počítat great. Jo, už je to excellent, super. Ajajaj. Tak. Utočí. Hážem, nice, super. Ne, tedy nice, ale excellent, že jo? Tak pojď. Tyjo, tam ty excellenty nám teďka lítají fakt dost dobře, tak by se chytit mohla, člověče. Pojď. Zase nic. Škoda, že máme tak málo pokeballů. Už máme jenom 4. Čekáme zase na útok, ať nám tam to kolečko zůstane. Další excellent. Tak pojď, to už není možný. 2, 3, yes, super. Paráda, takže první gratina i takovým způsobem vypnutím telefonu chycená. 920 expu a máme nový zápis do Pokédexu, takže dneska už druhej. Super. A vezmem IVčko. A tak impresiv, OK. Nic extra, ale vidíte, tady Dragon Breath a Shadow Sneak. OK. Tak jo, první gratina je tady, uvidíme, jestli potkáme další a třeba si ještě společně na ní zafajtíme. My teďka ale vyrážíme zpátky do města a jdem chytat Shiny Cyndaquil. Máme tady do toho hudbu, tak nevím, jak mě půjde slyšet, ale jdeme si tady dát rychlej raid na Togetika. Je na 4 teďka momentálně a je tady plno lidí. A mě to tam hodilo tyreny teda, ale je to super efektiv. A asi vám to trošku zrychlím, protože tady ta hudba jede a uvidíme se až u chytání. A nevím, nejsem si 100% jistý, ale myslím si, že může být shiny z raidu, protože Togepi přece může být shiny. A hlavně bude evoluce na Togekise za chvilku přes evoluční item. Tak uvidíme. Ani to nemusím zrychlovat, už je konec. Ono je to rychlý, když je nás tam nějakých 17 na Togetika. OK, tak to bylo hodně rychlý teda. A je to super, jako jsou tady ty trhy už, což není, nevím jestli úplně super, když Vánoce ještě skoro nejsou tu, ale chytá tady strašně moc lidí dneska. Dneska jsem nedělal nějaký jako velký sraz nebo tak, ani jsem nevěděl právě, jestli budu mít čas a kde budu, a nakonec jsme si prostě šli s kamarádama a Valčou zachytat prostě tady po městě a trenéru, je tady strašně moc i tak, je to super. Ten Olomouc prostě na ty community deje, srazy, eventy, je úplně skvělej, protože tady vždycky chytá strašně moc lidí. Tak jo, já ho jdu chytnout. Tyjo, strašně špatně se mi na něj házelo,
On jak má to malinký kolečko a furt lítá nahoru a dolů, tak to bylo celkem na nic. A hlavně to Getik je i celkem jako těžké na chytnutí, protože když vím, že v té době jak začal Wild, tak měl snad 1% na catch, nebo co to bylo. Ale bohužel Ridley Strong, takže tak akorát na trade. No a my jdeme chytat dál, protože nám ještě zbývá nějakých půl hodiny na Community Day. Tak lidi, právě se mi vylihnul vinout. Já tady odběhnu trošku, tady moc lidí. A ještě 3-5 kilometrovky by tam měly být. Škoda, že není tyho shiny. Ach jo. No nicméně, best of, hvězdičku jsem zapomněl. Tak a jdem na další. Škodám tady fučí, čověč. Další ten, muzikant tady, no spas, ok. Zajímavý. Jsme dlouho nelihli vajíčka. Já jsem dal totiž 4-5 kilometrovky do inkubátoru, abych s tím trošku pohnul. Protože bych chtěl bych zase líhnout ty devítky, no. Desítky. 9 desítek. Takhle. O, Onyx, ok. Cool. Nikdy jsem neměl lepšího Onyxa jako 84%. Best of HP impressive, to zase bude 84%. Úplně to vidím. Ten se mi prostě nikdy nepovedl. Chtěl jsem třeba stylik se dát nahoru, ale nikdy nebyl dobrý. O, oh, Chimchar! Hustý. Chimchárek. Pojď, best of, nice, HP, impressive. No, nic extra, ale dobrý. Sponě best of a poslední, nebo už je to všechno? Asi už je to všechno. Tak tady rovnou zkusíme Makuhitu, taky nemám shiny. Meditate a Makuhita v té době, kdy byly shiny, tak ani jedna nepadla. Až tady máme ty syndiáky, co ještě chytáme. Ještě chvilka nám zbývá, aby jsme mohli. Evolovat budeme až po konci, protože mělo by to platit zase, že moveset Blastburn myslím, že má taky, jako Charizard, myslím, že jsem úplně jistý, tyjo. Ale mělo by to zase trvat vždycky hodinu, potom si to můžete až evolnout a zase ten moveset získat. Takže tak. A jo, budeme teda ještě využít těch posledních nějakých 10-15 minut a třeba ještě jeden shiny padne a potom vám ukážu, kolik jich mám a jak jsme dneska dopadli. Tak lidi, už uběhly 2 hodinky po Community Day. My jsme ještě byli na jídle a prostě se tady tak procházeli. A je tady ještě raid na Shinxe. Jsme ve 4, tak doufám, že to dáme. No. On je electric type. Asi ho dáte všichni, protože přece jenom je na prvním level raidu. Tyhle, je zaostřený to za mnou. Tak, takhle by to mohlo být lepší. No nicméně, tohle bude rychlovka. A proč jdeme na Shinxe, tak já ho ještě nemám. A hlavně může být shiny. Což by bylo super, kdyby nám to aspoň někomu tady padlo. Tak uvidíme. You win. Jedna goldenka, jedno rare candy. Pecka. Ty krásu, 15 pokeballů, tak to je mazec. A to jsem mohl mít ještě 3, takže 16 jsem mohl mít. OK. A nemám ho bohužel shiny, to nevadí, ale jdeme si ho chytnout přes pineapku. Tak. Uvidíme, jestli se chytne, mělo by to být úplně v pohodě. Přece jenom to není žádný těžký chytání. Není to ten Togetic nebo Giratina, kteří pořád vyskakují. Vidíte, že to má zelený to kolečko. Yes, super. Je to tam, Shinxe máme chycenýho, takže vlastně dneska už třetí zápis do Pokédexu, to je úplně pecka. To je hustý jako no. To se nestalo dlouho, že bych měl 3 zápisy, krom toho, když se samozřejmě vypustí nějakou novou generaci. Ale toto je super. Tohle se poskládalo dobře. A tak nový baudit, to se nám hodí, paráda. Jinak lidi předtím po Community Day, samozřejmě to platí už i na všechny další Community Day, pamatujte si to, že můžete chytat úplně v klidu celé ty 3 hodiny a potom od 2 do 3 vždycky máte ještě čas si ty Cyndaquily nebo toho určitého Pokémona, který momentálně ten den je, si evolvnout a máte tam ten určitý atak. Takže já vám tady už určitě ukazuju, já jsem to nahrál, to evolování a evolvnul jsem si jednoho Best of Shiny. No, je to pravda.
A potom jsem si evolvnul ještě jednoho Best of Neshiny a mám tam teda ten Blast Burn, ale jako popravdě nevím, jestli to nějak budu využívat, asi to nebudu ani powerupovat, protože přece jenom mám Charizarda na maxu, který má Blast Burn a je plno lepších Pokémonů na Fire-type, takže asi to nebude ono, no. Takže tak, tady jste teda mohli vidět ty evoluce na toho Typhlosiona. My teďka ještě půjdeme si někam zajet mimo Olomouc, protože já tady mám protočený všechny pokestopy a chtěl bych ještě dodělat těch 8 pokestopů, který jsem nesplnil, ale to už dám asi mimo video, prostě dodělám ten special research, to hlavní, že tam byl ten Spirit Tomb, to jsme dneska udělali, takže to nejspíš ještě půjdem a co chci dodělat a nestihl jsem to, tak tady ještě mám podle mě takových 5-10 Pokémonů v tom claim rewardu, takže to taky půjdu ještě dodělat, ať mi to náhodou nezmizne, kdyby to třeba resetovali úplně, ale jak říkám, pokud si myslíte, že tam máte přes 100 Pokémonů, udělejte to určitě, pokud tam nemáte 100, tak to udělejte podle toho, jestli vám na nich záleží nebo ne. Třeba jako je to lepší to udělat radši. Víte, že někdy se jim to prostě buguje a není to ono, že jo. Lidi, mě to tam nějak debilně ostří, když vás tam mám položený, takže prostě to zakončíme takhle. Pro dnešek to teda bude všechno. Dnešek byl hustej. Community Day, Giratina, Spirit Tomb, ještě Shinx se teďka máme. Bylo toho fakt hodně a ještě jsme si řekli i to, že raději ty Pokémony prostě si máte pochytat. A nevím, jestli bylo ještě něco. Bylo to takový delší dneska, ale uvidíme, kolik nakonec to video bude mít, protože ten den byl dlouhej, ale tak a bylo to fajn, bavilo mě to, takže super. A jinak jsem potkal plno z vás, kteří měli dneska na sobě tu mikinu, takže úplně paráda. Lidi, jedna věc, pokud ji náhodou máte a chcete třeba dát vědět, nebo tak, abych se mohl kouknout, kdo z vás si pořídil z toho Praďocha, tak klidně třeba na Instagram hoďte hashtag Jakub Destro, nebo označte tam Praďocha, ať se můžu podívat, protože aspoň vidím, kdo si je koupil. A tady většinou v Olomouci prostě vydávám, tady je to fakt super. I když jsem nedělal sraz, tak nás tady chytalo dneska strašně moc a bylo to v tom strašně fajn, takže paráda. Jinak ty slevovy kódy máte stále, pokud jste ze Slovenska 2 eura, pokud jste z Česka 50 korun, máte odkazy dole v popisku videa, určitě kdybyste to chtěli pořídit taky, teďka na tu zimu je to úplně super, já vždycky přemýšlím, co si mám vzít za mikinu, no a když jdu na Community Day nebo nějaký srazy, tak mám prostě jasno úplně. No nic, pro dnešek teda vše, pokud se vám video líbilo, tak tam určitě pleskněte like, když jsem se úplně zaseklo, pleskněte tam like a pro další videa si určitě zaklikněte i odběr a pokud nesledujete ten Instagram, kde právě můžete třeba označit fotku, kde chytáte, třeba klidně i z dálky, pokud se chcete vyfotit od kámoše s tou přezdívkou na zádech, tak ať víte, kde na tom Instagramu to tam označit, tak tam určitě sledujte klidně i ten můj profil a máte tam i Facebook v popisku a pro dnešek to teda bude všechno. Já vám musím stříhat video, dneska večer uvidíme, jestli to vyjde dnes, nebo aj zítra. Nicméně máte se na co těšit v budoucích týdnech, protože něco přijde a já se na to fakt těším. Tak jo lidi, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau čau!